tady jsou švábové, to je nechutný. Já už se pryč, to je za hnusné vězení. Od tebe ho nikdo na záchodě pachne to, babe. Pojď sem, kloučku, pojď. Toto to je fakt nechutný. Naštěstí jsem superhrdina a pomůžu vám se osaď dostat. Ty jsi superhrdina, jo. Ty, ty mi nevěříš? Ne. Tak se koukni. Tady v tom obchodě si můžu koupit strašně moc různých superschopností. a díky těm se dostaneme ven. Začnu třeba tím, že si koupím... Oh. Laser? Já budu nějaký super na, co má laser, koukej! Já to dobro, to je co teče. Oho, co tam jako děláš, to je nechutný. Pojďte si ochutnat, kdy to ti bude chutná. Fuj! To je to kláda. Jo. to vyřeším, bacha! Oveska si koukej. Wow, wow. Au, au, Ao, to není super hrdinské. To bolí. Jo, je to super hrdinský, všechny jsem vás zabil. No, to teda vůbec není. Vlastně se dívej na tohle paní. Na, ne, jako, jako, paní, tady je strašně moc různých super schopností, co můžu používat. Nebo je tady třeba nějaký meč, to je fakt hustý. Co dělá třeba ta hvězdička? Jaká hvězdička? Nic nevidím od tebe, pojď ty obrázky, spíš líbí se ti. Nevypadí děsivě, musíme odsať pryč, tady by měl být tady Siren Cop, nebo co. Hej, my musíme jít teď ven, koukněte, to se dá otevřít. Oh pouzla má mnoho fufe. jdu pryč. Wou? Koukejte na mě, koukejte na mě. Au, co se se mnou stalo? Au, přes ten Já vás prostě odhazuju, to je další super schopnost, promiňte, kde jste? Já jdu pryč. Ovečka si, kde seš ty? To nejsou super schopnosti, já jsem taky spadl. Au. to je, paha. To už přestane samo, sorry, kyňáku. No, bada, svět. Co se to jako děje? Já jsem fakt hustej superhrdina. Já jsem tady jen tak. A, teď už můžeme skákat dál, tak pojďte, jak se tam dostal? Ne, doufám, že to přeskočím, jo, dobrý. Vy, vidíte, já jsem fakt dobrý superhrdina a můžu vás zachraňovat. Já, já jsem fakt hodnej. To je tak hodné, to z nás nezabíjí. O můj bože, já jsem umřel. A to je tím, že nemám moc super schopností zatím. No, to je jenom dobře, že jsi umřel, protože bys nás nějak zabil. Proč se máme držet zpátky, kýde? Počkejte, na mě už a, o můj bože, jak se to přeskákali, to nejde. Umíme skákat, nemůžeme si věci za Robux a je za sebe super hrdiné. to je super mít věci za robuxy. Kde je horník vůbec? Tady ty nůbe jsem před tebou. co tam je napsaný? No máme se držet zpátky, ale proč? Nechoďte sem. Proč my jako nemáme chodit horníku? Tady je nějaký křeslo. Ha, a viděli jste to? To má nějaká paní hodná. Počkejte, tak já jdu za váma. cože? A jo? Dobrý den. Co to jako já se tady to křeslo začne dát tam sednout? jako co se děje? Co se děje, Kidáku? to bojím, Podle mě máme jít dál, ale se jí taky hodně bojím. To je strašně děsivý vězení, a už tady nechci být. No tak pojďme, pojďme radši pryč, to je fakt zvláštní, taková židla proce místnosti. To je nějaká tabule a zatím byla nějaká paní. Ne, počkejte, počkejte. Nastal čas na to, abych použil nějakou další super schopnost, ne, když jsme tady, tak já vám ukážu nějakou další, co dovedu. Chcete něco vidět? Jako co? A, tak co máš třeba rád o veska Třeba pružinu modrou, to by tě zajímalo, co umí. No, tak jo, ale jsme to zabije, tak končíš. A, jako superhrdina tě může zabít, co bys mi udělal, já jsem super hrdina. já tě nechám nahlásit na policii a skončíš se ve vězení. Koukej, tak jsem rychlá, já jsem jako flash! Cože? Jak to jsi tak rychle? To nás aspoň nemůžeš zabít, to je dobře. Hrajem na Tři, dva, jedna, teď hoňte mě, mě nikdy nechytíte, já jsem superhrdina pojď No, jsem se Jo, skoro jsem se ho taky dotkl. No, tak pojďte dál, tohle použiju potom na to, abych zase do toho hloupého Siren Ty musíme jít nahoru. O můj bože, tady jsou celé. Můžeme se tam nějak dostat? Tady jsme byli teďka zavření, jsou jsme utekli, víš? Nahoře je nějaká otevřená. Pacha, tady policajt. co? Ale, tady. on mě chytil. Je taky, kde se zebral. On umí jít po O můj bože, musíme jít nahoru, musíme si fakt pohnout Já jsem přišel ten meč, on ten meč, ten hlupák. Ne, dobrý, už ho mám. Pojďte, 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 rychle musíte utíkat, já si dám tu rychlost a vylezu to. Odepomně, odepomně. mě, po mě. Po mě. On umí les po tom žebříku, nebo ne? Jo, umí. Utíkej, se rychle, a to máme do té celé. Co to je za typka, tady musíš jít dolů, jak to, že mě chytil? Mm. Já jsem tě říkal, že a ty ne, ne. Mě taky chytil, o oh, můj bože. Ty nemáš toho ovečka, si koukej, jak jsem rychlej teď. No, tak ty se stejně dostal na ten žebřík, to proto, tak to se dostaneš. možná se rychlejší než já. No, já už jsem tady dole, čekám na vás. Ovečka si dělej. Já už lezu, už tam budu taky za chvilku. Oh, můj bože, no je úplně v pátek, já musím skočit až dolů. Teď tím, že nemáš super hrdinský schopnosti, tak bys to dal jak nic. Zatáhni za páku. No, tak já za ní zatáhnu. Uhněte, já tam nemůžu. Je taky nejde. Co děláte? Oh někdo se to zatáhnout, to jsou ty Jo, já musím to tady přeskákat. pojďte, pojďte, než se to dá dolů, abych být vám bych si pohnul. To je strašně daleko, nedoskočím. A to mám říkat, já mám malý nozický, nech to! Já jsem, já to super dělají. to je super padouch. No, ty jsi strašně zlý. ne, to super podle mě dělají, můžeme jít dál, ne? No, asi klidně můžeme, ty jsi zlý na všechny, ale. To třeba nejsem. To já to přejdem, kde to jsme zase. Počkat, sedaj toho, co zase, se stane, když za to zatáhneme? Ne, to vás. A, Co když za to zatáhneme? No, pojďte, pojďte, skáčem! Jsi Au. viděl, co se stalo, jsi to udělal zase znova, ty jsi fakt hrozný. No tak oveska si běž první. No nejdeš, ty jdeš první, běž, skákej. Tak jo, A, dobrý, to přeskáču, co děláte? Tak jo, nechte toho. No, ono to tak nevysla. Promiň horníku, to bylo jenom na bouchala. dobrý, tak teď nastal čas, jak s mojí další super schopnost, protože mě ubliže, to já si nenechám trpět, to si fakt nenechám líbit. Můj bože, to musíš dobře načasovat. Oh, to si koupím. Tady tuhle čepička bude jako kit, to je hustá. Co na co tě čepka, co to má společnost se superhrdinama? Jak bude se jako já? No tohle je superhrdinská čepka, že umím lítat, koukej! Áá sakra. To jsi umzal. Ne, no, já teď už to dám, teď budu jako pravej super dám si tu čepku. A prostě to přeletím, já lítám hrozně vysoko, koukejte, vidíte mě? No vidím, ale se docela daleko. Tak, a budu tady? Jsem tady! No, výborně, tady musíme jít, otevřeme ty dveře, držím. No tam je napsaný, že to je jenom pro, pro, zaměstnance, myslíš, že se můžem? A my jsme, uh, a my jsme ti, co jsme povoláni. my tady máme co dělat, jak si spadl? Bacha umřel. Bacha, bacha, tam jsou lasery nahoře. A jo, to musíte počkat, až potom přele. To je elektrika, to jsou lasery. Jako jo, ale to nějaký rozbitý. Pojďte, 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 když jako ty nejdeš. A u mě to zabilo. No jdu. To úplně není si super schopnosti, když mě to furt zabí tak. No, to to taky zabilo. Já nechápu, jak to funguje, ty super schopnosti, když mě to stejně zabíjí. Musíte to dobře načasovat. Tak, už jsem tady a můžeme jít dál. Fuj, kdo z vás chce tu mít ruce? Mně se to za moc nelíbí, je to docela nechutný. No, já Já mám řízení já se napiju, já. Nebo Boucha, bys mě umít hlavu, pojď to tam strče. Uh, au, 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 co děláte? Fuj, fuj! Super hodina jeden. To jste přehnali. Koupím si další super schopnost, a to vás potrestám, dobře? Uh, Papa, po, pojďme radši preč od něho. Nedostaňte se moc blízko, co? proč já jdu? Uh, co to je? Počkejte, já si teď koupím další super schopnost. Box se s to byl hodně dobrý super K Kde jste to na vás vyzkoušel, za, no to, co jste mi udělali? Oveska si to byl tvůj nápad, co? Uh, pojď, pojď za mnou, pojď za mnou. Uh, tam jako utíkáte uh! hodně Ah! <laughs> A co to je? Co se jako děje? Co to je za ty týpky? Co to je za ty týpky v těch? Proč mají ty krabice na hlavě? Běž k ním. Aaaa, ah, fuj, fuj, to je nějaká holka nechutná. To je tvoje mama, no, poznal si to. jo. Moje máma takhle nevypadá, chyba, no? moje máma je nádherná. No, vypadá jste hůz náhodou. Ona mě to holka chytla, i když jsem se na ní nedíval, jak to jako funguje. Nás no, mi do ní nalazet. No, nesmí se s ní přiblížit, tam bylo napsané. OK, tak já jdu, tady tahle se vyhnu, vezmu to prostředkem, teď jsem. Ho, oh, oh, ho, oh, ho, já se ty, já se ty holek bojím. Oh, že bych to už dal? Jo, jo, tady je konec. Ne, tady to pokračuje, to je fakt nebezpečný. Kde se já požu tu, tu pěst na vás? No, tak jste mě tam strčil hlavu do toho umyvadla, to bylo nechutný. Tak já vás dál. Oveska si koukej. Ne, proč bys to dělal? Au. O oh, můj bože, to je fakt silný. Kde stůj? Kde stůj? Mm má potom. A au, kid, já jsem super rodina, to mi dělat nemůžeš. Ty to umzal, já to nemozí. Pojď sem ovec, situáři, se mu si to máš to tak mě strkal do toho umyvadla. Ach jo, přestaň. Čekáme stejně na horníka. Jo, počkejte na mě, ty holky furt jdou po mně. A ty mi tam vyslal zpátky. Počkej, pojď sem, pojď sem, budeš mi se hlavu do umyvadla, budeš mi strkat hlavu do umyvadla. Ne, ahoj, to. Hol. Já si tady levitu nějak záhadně. Dobrý, už to nechám, už jsem použil svých super schopností až moc. Bam! Kde to tam děláš? Klid, klid, už odejdi. Já se kam naboucha a ty přijde mě zabít a on to nezvládne. to teda nepůjde, a to radši přeskáču, pojďte, pojďte. Ty tancuješ, kyďáku? No, pojď mě zabít. A nech mě být, ty mě provokuješ, abych umřel. Ty to za to umřel, jaj. To není hezký takhle provokovat svoje kamarády. Bacha, obecka si, já, já, ti budu říkat jako super radina, co máš dělat. Stůj, stůj! Já vím, nemusíme říkat, já to zvládnu. Dobrá práce, jsme tady dál, Kidáku. No, ty jsi byl zase ty ženský besták, ty byl zase ty ženský besták. Jo, pomalu, pomalu. No, netlasil. Nemáme vstupovat, pri. prý máme les na nějaký pro vás. Koukněte tady nějaký žebřík, tady je Siren Cop, bacha! A tady policajt. Co, a jo, vidím ho, jo, nic nevidím, ale au, mi chytil. Tady jsou všude ty vozíky z, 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 z ale já nevím, co mám vůbec dělat. Možná nějaká super schopnost by ho zabít, nevíte? To asi ne, to je nějaký, to nějaký lano a on mě chytil. Jaký jako lano, až jenom to mluvíš, horníku. Podle mě, něj, použil nějakou super, tak aby ho zabil. Kde je to lano? V jaké části místnosti? Tady v pojďte za mnou uh, třeba já to lano nevidím. Tady za mnou, pojď tady. Na levá do prostřed a on mě chytil, jsem zrovna na něho lezl. No, počkej, kde, to kde to je? Kde to je? Kde to je? Už běžím za horníkem a nevidím to. Jo, tady, pojďte! Oveska si pojď, musíš. No, tak jak říkal. On mě zrovna chytil, fafla. No, jo, to je na nic. Tak já půjdu za tím s horníkem dál, tak přidejte mi nubové, čekáme na vás. Já jsem tady už. No, ty jsi tady. Tak za to, že jsi tady jako první, tak mi můžeš poradit, jakou si mám další koupit super schopnost. Podívej se do toho vozíku a můžeš vybrat. Co je tohle, no tak já se podívám. No, no, můžeš vybrat za to, že jsi byl první, já jsem správný superhrdin a v žádném případě tu supersobnost nebudu potom používat na vás, abych vám ublížil. Obec, oh, v žádném případě. A ty modré nebo červená? Jakýkoliv chceš, to je jedno. Káž, dívám se, jo, to je, dokud neopustíš hru, to je docela špatné. No, to je jedno, to nevadí, co si mám koupit, třeba tu zbraň jak střílit ty O, nebo tady můžeš koupit kachničky, které padají, nebo si můžeš koupit auto. Tak co si to mám koupit? Říkal se, že můžeš vybrat? Torná, no tornádo je špatné, tak, tak, kup, kup, třeba tu kachničku, to vypadá zajímavě. No, okay. OK, to si 250 z Robux, to mě zajímá, co to jako bude dělat. Je to drahé. Jako, ani moc ne, uvidíme, co to bude dělat. Jako, je nějaký super co má ve znaku kachničku. Oni tam píšou, že to je extrémně OP a může to zničit celou hru. Co to tam píšou? Já jsem to právě použil. What? Co jsi zabil? Právě jsem tě zabil, promiň. A jsou peti, nechceš peta. A mě upadla noha i horníkovi. co? A co se jako děje? Já vůbec není co se právě dělal, můžeme užít. A mě to znova zabilo. No, co s tím udělal? vidíš, to jsou ty kachničky, oni asi padají, musíme si pohonou, musíme utéct. Jakože to v pohodě, teď už nepadají, to bylo jenom vždycky, když máš no to tlačí, tak já už to nebudu mačkat, to je hodně velká super schopnost. Ha, ha, tady to klouže, bacha! Pospěšte si. Tady byli nějací týpci na těch provazech, už tady nejsou. Jo, já jsem je zabil těma kachničkama. To je hrůza, jak je jsou silné. To by zabilo i to ne? Jako to Siren možná, můžu to pak vyzkoušet, každopádně teď musíme jít dál. Ha, ha. Co je to tady? Myslíš, že Cylon Cop zná Cylon To fakt nevím, když jako nad tím jsem nikdy nepřemýšlel, proč by ne. Koukněte se, koukněte se, tady je prostě lepka. V nějaké pračce. Koukněte, je to jako hlava, kdo dává prát takhle hlavu? Fu, a tady je to celá zelená ta pračka, tam musí být hnusná. Co no Podívejte se, to je mrtvola. Co? Není. Podívej, klikni hmm. na to. Ho? Oh, jak jako? Fuj, no jo, fakt vy to můžete otevřít. A to je Co? To vypadá trošku jako horník, že? Má to oranžové oblečení. No to jsem já, to ne. Co máme dělat? tady, tady máme vzít ty ručníky, nebo co s tím máme dělat, nevíte? Někdo má klumpát. Máme na krumpač, čo mám na zádech, ale. No tak to on byl u toho horníka. A si nevíš, že je krumpáč. No ten byl u toho horníka, tady si zaberte čepku a můžeme tohle vykopat. A ten krumpáč nemám, to má někdo z vás. Všechno už je to otevřené. No, a, jo, to máme jít jako sem. Jo, to můžeme vykopat, ta čepku taky potřebujeme. No, jako jestli chceš vidět, tak jo. Uh -oh. Okay, kde jsme jako co vám dělá, teď? Co dělat? Teď mám prokopat? To musíte vykopat! A tam je Cylon Cop, na hlavně o těch ksízku. Jo, ty křížky nekopejte. Wow, nebo mě! Ha. To chytil. Já jsem udělal chybu, musím to udělat znova. To by taky chytil ten Siren Cop. Podle mě Siren Cop je syn Glenny a Siren Heada. To fakt nevím, Kidjaku, ale to se dají ty nudba, než kde jsou ty křížky. No, já jsem to obecně, tak pojďte za mnou, si to mám. Já to snažím najít, to je strašně dlouhý, to musí kopat hrozně dlouho. Já se tím jako v Minecraftu trošku. Tady, tady, pojď takhle hlavně. Tady kopu sem. Čau, si. Jsem tady taky, přišel jsem na ten dokonce sám, kde to jsme. Máme se dostat na střešní ventu. Kde jste? No, my jsme tady venku, už jsme to prokopali, horníku, kde jsi, ty pořád dole? Já jsem kopal, jsem tady. Byl tam nějaký diamanté? Jo, byly. Já si teď koupím nějakou další super schopnost, protože jakoby, jako superhrdina chci být co nejvíc, co bych mohl použít, tak dál. Tu police gum! Uh, počkat, tady tohle, já se na to koukám, ten police blaster, že? No. A no, to je vlastně zavřít do vězení, co myslíte, že to dělá? No, na mě to neskousaj. Jak zavřít do vězení? No, no, no právě to zjistíme, oveska si stůj, jo? Tak jo, a mě do, zavření, mě do vězení nemůžeš zavřít, co? Co? Tak kde jako seš? Někde úplně ve vězení, jen tak, nad mapou asi. On je na začátku? on tam nahoře. Jo, on je tam nahoře, oveska si musíš asi umřít. oh, můj bože, to je hustý. mi to ani nechce pustit ven. Rozkus to na mě. Co, cože? Musí se zabít na oveska já chci taky do vězení. Jo, jsem tady. A jak takový vypadá v tom vězení, abych to chtěl vidět, zase jsem vás chytil, ale můžu chytit všechny. Co to je, tady to hnusný. Počkej, jít jako stůj. Bam, padej do vězení. Zase s holníkem. Ok, nevím, jestli chci No, baba, to je to smlodí. Já jsem ten nejzlejší superhrdina, stůj! O, v tom vězení je to lepší, pošli do toho vězení. N ne, já počkám, než vylezou ven a už půjdeme dál. Každopádně ty superhrdiny jsou strašně hustý, ty pomaláko. Použijte ty stoly, co? Co máme dělat s těma stolama? No to právě, že vůbec nevím. Tak počkej, počkáme na horníka, Kida, už jste tady vynubové. Jo, jsme tady, Kida, tam ještě něco dělá asi. Kde jak se schoval ve vězení? Výborná, volně, volně. No, ne, slyšel jsem, že je špatně, pojď sem! E, Proč po mně? Nech mě. Ne. Fajn, nechám vás být, kam půjdeme teď? Tady musíme jít, pojďte za mnou, já mu radši utíkám tomu bouchalově nebo... Ne, co to je? Já jsem superhrdina, já, já, vám pomáhám, já to s váma nemyslím špatně, o to superhrdinové přece dělají, že pomáhají a neškodí. Kde to jako smete nějaká místnost pro šílence, ne? Ale má tady ten otvílat. Co to máme jako zatáhnout? No, tady je to takhle stejně schované. No, to je poznat, že je to trošku jiná barva, všimli jste si. Jo, de. nemají to až tak dobře vymyšlené. Hej, hej, tady je kamera, kamera, nás někdo sleduje. Co se na nás jako koukáš? Co se na nás jako. O, on mě zavřel. Pojď ven rychle. Já už dělat to musím no, otevřít horníku, čekejte na mě, už tam běžím. Tady je alarm hlavně počkej, promi do té security místnosti. No, ty kamery jsme viděli my. Co? Co to bylo. Co to jako bylo? Já, já jsem se docela wow, vyděsil. Wow, si jak jsi to udělal? Nevím, jsem tam za zatáhl, tak někdo mačkejte. Taká matka, ne, zase tohle. Počet, co to jako je, to, na, to, nás, to nás, hodí do pasti. Já mám nápad, já mám skvělý nápad, jak to vyřešit. Koukejte, koukejte, stůjte tady a já si koupím nějakou další super schopnost a pokud to někdo z vás udělá špatně, tak ho sejmu tady tím miniganem, jo? Tak to vám moc nepomůže. Já už to mám, když tak čau. Já si srandu hodinka si právě koupil svůj super schopnost, tak jde. Můžeš jít teď ty, tady. Už jsi? Špatně! Jde, tam mnou. Tebe nejde zabít, co to je? Jo, už, už. Ne, co dělat? se tě zabil. No, my se tam pořád zabít. Ne, já jsem radši nechtěl se dostat za váma. No, tak já to tam vyzkouším sám. A uh, jaký mám podle vás máš? Počkejte, můžu vás zabít přes ty stěny. Můžu! Ne, Zabij mě ten Co dělat, ty plase. Já jsem super hrdina. Počkejte, teď se koukněte, tak se to dělá. Jak se to dělá správný super hrdina? Prostě přijdu a zatáhnu za správnou páčku. O můj bože. Au! Ty nubrasti ho smáčko mi spadl. Proč jako děláš a co když budu lítat, tak by to mohlo jít bez toho, ne? Huh? Lítat? Jak jako lítat? Ne, co děláš, proč tě zabíjí Už si to, kde? To nemyslíš vážně, ty trole. Hej, proč nás horní takhle trolí? Kde koukni, jak to vyřeším, jo? Otevřeno. A co? Tak já jsem ho dal do vězení a můžeme jít dál, to byla ta třetí děkuju. Ne, nebyla! Já nevím jaká. To má možná každý vždycky jinou. To je nějaký random. Tak, tohle čtvrtý, ne to čtvrtý to taky není, o můj bože. Je to tohle, já už tam jdu. Ha? Už to bylo otevřený, prosím, Au. prosím. Mě to neotevírá, už. Ha, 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 rychle, rychle! Počkej na mě, počkej na mě! Tak, jsme tady! Co tady? Teď to vypadá fakt děsivě, jak je to temný, tam se docela bojím! Já tam asi půjdu. No nic, koukněte se tady, někdo někoho zabil, tady je celá! To byl jen můb, je to nepřezil. Tak umře bouchal. Ne, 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 víte, co mě napadlo? Podle mě nastal čas na to si koupit další super schopnost. Co si mám koupit? Bacha se jeden kop! Zabila, zabila! Já nemůžu zabít kde. Ovečka si pohni si čekáme na tebe, ty pořád neotevřel ty dveře. Já jím. Ty jíš, děláš si srandu, my, tady, my se tady dostáváme z vězení a ty jako žereš, to nemyslíš vážně. No tak vám tohle strašně dlouho trvá, tak jsem se prostě dal sváču a vy to aspoň zjistíte, jak se to dělá, potom prostě půjdu po stejných stopách. OK, no tak já se zatím koupím nějakou další super schopnost, kde? jakou další super schopnost by si skoupil? Počkej, už co jsem před tím policajtem hnusné. Uá, nějaká zkuzavka teď na vás. Je to super schopnost, tak vyzkouším na tobě. Já bych si jako další super schopnost možná koupil. Co jako tady toho. Ale to jsou nějaký, to jsou nějaký, nějaký prostě headphones. Disco headphones, to vůbec není něco dělat, to chci vyzkoušet. to bude nějaký sluchátka, ne nějaký disco. To bude pouze asi disco, no. Koukněte, co to jako je. Já prostě mám na hlavě tyhle ty sluchátka, to je všechno, co to umí. To je fakt pěkně trapná super schopnost. Siren Cop. Dám si super rychlost a běžím. Oh, ty musím zatáhnout za tohle, dá tam kartu a jdu dovnitř. O můj bože, já jsem spadl dolů. Au. Fuj, tady to úplně špina zdraví! na chutný nechutný, a to je od Honka. Co, ukažte, já to nebudu, jo. Jako je to tady fakt hodně nechutný, Obecka si už dožer. Jo, my tady naháníš ještě ten Siren Cop, cože on mi skáka přes stoly tady nějaké? Jako on umí to fakt hodně, Honku, proč se v tom koupeš? Nech to, nech to, to je moje dílo, nech ty to. Já, mám hodně super schopností, ty nůbe. A jaký třeba ukáž? Bam, to nefunguje ta rukavice, že to nefunguje. Já už prošla. Jo, myslíš? Au. Aha, já vás budu super do té doby. chydy <laughs> jak tě to rozřízlo? Já nevím, kam jsem vás vyletěl. Ty jsi vyletěl fakt hodně daleko, máš ten checkpoint? Má. A no, ty musíš projít toho sajden kopa znovu? Jo, to je snoop. No, to se moc oblouvám, kyďáko. Čau, kyde. No, čau, tam musí skalpu, to je vzadu. Co? Musíš vzadu jít do plava pro kaltu, to to se nemáš, ne? Jo, no nemám, aha, tak počkej. No, tak běžte pro kartu, a jsem ti dám sluchal, tak, já jsem super hrdina, jsem hrozně sám. Tu. Tu, tu, to je fakt dobrý. To je A jo, třeba ta místnost, kde jsme začínali. No to nevím, proč jsem jako trapný, že mám tak dobrý sluchátka, ty mi závidíš horníku. No, nezávidím ti to takový hnusný sluchátka, lidi si myslí, že jsi nějaký, no, nevím co, nubák. No, Budeš mě urážet, máš problém? Jo, mám problém, co s tím uděláš? vezka si kouhni, co mám. Co to, kde to nabral? Já jdu pryč. No to je super hrdinský minigun, tak pojďte dál. O můj bože, já to dokážu možná přeletět. po? O. o, co? Proč se vysunuli ty blbosti? Aha. To vůbec nevím, jak to funguje, nevíte? Musíme asi počkat, no, dívej se. Musíme jít, se to tak, teď, teď, teď. Na to se nesmíte dotknout lezlo ani jeden. jinak to zabije No, OK, tak já půjdu první, pojďte. Pěšte radši jakože postupně, ať to není naše chyba, no, vidíš. To jsi mě zabil ty oveska si. Já, já jsem se ani nepoho. Přestaňte. Tak počkej, tak jde první horník a já na to dohlídnu, horníku dělej. A teď jdu já, koukněte. A já budu stát takhle daleko. Koukněte se, já mám tu, já mám tu čepičku, a díky tomu to dávám úplně bez problému. Fakt dobrý, ty Nedal jsem to, koukej. To se divím já jsem možná moc vysoký na to. Au, co to je, mě to zabilo. O, si to jde, nesmí být nubák. Uh, ne, to je tím, že jsem, o, oh, tohle bylo fakt neště. O oh, můj bože, vidí to, veska se fakt nubské, on je horší než vy. Ne, nech to. Tady je stejně checkpointky, jde v klidu. To je zase tma v té další místnosti. O, si ty jsi tady O, se na tebe čekám, jak ti to, žít tak dlouho trvá. Uh, nevím, protože dívej se, jak já vyskočím. Ale, co? A jako možná bych mohl použít nějakou svoji super schopnost na to, abych tě sem dostal, myslím, že něco existuje. Jo, myslím, že bys použil poprvé své super schopnosti dobře. Jako je tady teleport gun, ale to můžu teleportovat to jenom sebe. Ty co dál? Jo, jsem tu. Hm, tak nemusím používat své super schopnosti, ale můžu tě zabít. Proč je tady tma, ale co je tohle? A, o můj bože, co se tady jako děje? Fuj, taky jste stoupli do toho slizu, nebo co to je nechutně a strašně to lepí. Jo, a hlavně si. O, pozor, za mnou nějaká paní. Dám si rychlost, dám si rychlost, já jsem i s tou rychlostí hrozně pomalý, v tom slizu se strašně špatně běhá. Poměr je taky. Myslíte, že ji dokážu zabít? On nejde asi zabít, já si snažím zabít. No tam kam máme jít? Už to mám, už to mám, pojďte za mnou. Počkej, já už půjdu horníku, mě ta paní chytila, prostě já jsem myslel, že ji dokážu zabít. A to tak nefunguje, jak jsem si myslel. Dám si svoji vrtulku a běžím. Kam máme jít? Počkat, máme jít možná mimo ten slice, ne? My už to máme, skidem tam na konci, nevím, teku. Chyňka. No, musí se vynout to slizou a dostat se na konec. Ano, jde pořád za mnou, počkat? Počkat, už za mnou nejde dobrý. Uh. Kde to jako jsme? No, vidíš, tam nám se zavřely dveře, takže už se tam můžeme vrátit. A tohle je jako nějaký bludiště, nebo co to tady tady je další vězení? A máme použít nějakou trepku, co jako máme udělat? Mám to zatáhnout? No, nevím, ale nelíbí se mi to tady. A si běž rovně. Použijte tu pas, tak já to zatáhnu, tak pozor. To asi musí se nahnat toho policajta a pak to zatáhnout. No, počkej, a nemyslíš, že ho dokážu zabít nějakou svojí super schopností. Tak zkus, třeba ty letající kachničky, to bylo dobré. Mm, ne, to by zabo. A i nás počet, jak se máme teď dostat dál, když je tady to elektrický pole? Já nevím. Stačí přes to přejít, no on se to resetuje. A no, OK, tak teď máme jít asi rovně, až potom za to zatáhnout. Koukněte se, tady jsou takový ty místnosti, tady jsme byli, tam byla ta paní, ne? Jo, tam byla pan. Už běží po mně ze spodu. Už je, už je, už je, já zkusím na něj něco. Na něj nic nefunguje. O oh, můj bože, já zkusím zabít normálně, a to nevím, si půjde. Zkusím minigun. Já zkusím zabít tím laserem, než jsem super hrdý, a myslíte, že to půjde? Já jsem ho zabil normálně, už tam jdu. Ty jsi ho zabil někoho super nebo normálně tím laserem? Počkejte na mě, já zkusím na ně ten laser, jestli to půjde, to je mohlo jít, ne? Já jsem dal facku. Bacha, horinku pozor! Ah, ah, ah. Na něj nejde ten laser, na něj nejde ten laser, palac! Au, zabal si tyka mě. já jsem zabalil tebe, promiň, já jsem zkoušel své superschopnosti schopnosti ho, bez kasy. A já už jsem to měl, já už jsem toho týpka tam nahnal. Teď to dám, teď to dám. Tak, pojď, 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 zapínám to! Uhu, bam! Taky jsem ho sejmol. To se vypne, jo, to se vyplo, paráda, můžeme jít dál. O můj bože, se začínám trošku bát. To je nějaký vlak. Můžeme utéct s tím vlakem, ne, o, kam zmizel, o, Co? Ten je nějaký metlo někam. No tím, že za to taháš horníku, tak tím to vždycky zmizne, koukej. Tak a teď jo, to zmizne. Děti. Co dělá? Vy jste umřeli, a když se zahádnu za ten vlak. Když se ve mně, tak vás to zabije, koukejte, běžte dovnitř. To je strašně vtipný, co? To je fakt super hodina. E, e, tak já, se omlouvám, ale nebudu vám to dělat, když mi lidi dají super like, jinak to budu dělat dál. Doufám, že jste dali like. Já taky doufám, ať ten like, protože se chci dostat odsud pryč. Like pro takového padoucha. No jasně, že to udělal znova. Venop. Řekni, že jsem hrdina, nebo tam skončíš o veska si taky, dělej. A, uh, bouchal je obrovský nu. Počkej, počkej, zatáni za to. Jedem, jedem, bez něho, co? Jsem nub nebo hrdina, odvolej to. Nub. Řekněte, že jsem hrdina, řekněte, že jsem hrdina! No tak jsi hrdina, no. Teď všichni, všichni řekněte, že je hrdina, hned! Boucha okay, je hrdina. Jsi strašný hrdina, jo, no. Jo, hrdina. Co? Já, já poslal ty, ty kačenky, promiňte, teď už můžeme jít dál, rychle, utíkejte do blaku, rychle, rychle! To tady není. O můj bože. Dovnitř! A co děláš? <laughs> Nech toho. Já už se já už to to se používá samoky dňáku. Ty jsi to rozbil. Tu super vybral Oveska, já nemůžu za to, že to zničí celou hru. A ty ji používáš, já ne. Už ne, už můžeme dovnitř, pojďte, kde ten vlak? Dobrý, a jdeme. Jedem. Ho? Doufám, že z toho vězení už vypadne, protože jsem se fakt bál. Já jdu od něho co nejdál, držte se od něho co nejdál, no. Vy nejste moji kamarádi, já myslím, že jsme kamarádi Oveska Jo, jo, ještě jsme, jenom musíme dostat do cíle. tam jako jedem. Fuj, že to jako jsme teď vypadá nechutně. To vypadá jak nějaký psí ladě. To vypadá jako bocha doma. Nějaká bažina hnusná. Dobře, že tady jede vůbec vlak. Jako vypadá to hodně nechutně. Oh. Ho, oh, kam jako jedem? My do řeky, co to je? Kam oh, Kam jsme to jako spadli? Počkat, my možná budeme venku, my jsme v řece, umíte se? Musíme se dostat až tam, ale tam je nějaká finální už, tam je konec. To nechutný. No to je konec. Oh, paráda, my jsme fakt utekli tomu Siren Kopovi, každopádně. Uh, vy jste rádi, že jste utekli z vězení? Jo, jo, no i nic, já budu teďka utíkat, uh, jinak. No, já jsem zase utekl, já jsem zase ve vězení. No, jsem policát. ne, padej zpátky do vězení, a ty taky hodníku, padej zpátky do vězení, kde seš? Mě to zpátky podlo na začátek, a tu cejvo znovu. Haha, ha, já jsem super hodina, všechny jsem vás pochytal, přes te padouši, užijte si to tam, čau, já se jdu klouzat na skluzavku. Aspoň nemusíme být s tím padouchem. Pojď sem ty nube. Co děláš, pady do vězení taky. Oh, a vy nekupit na bucha, že